Nejdříve si musíme říct něco o obraze, respektive obrazech v buddhistické ikonografii, protože to je výchozí bod pro ten náš pomyslný trojúhelník, který nám slouží k lepšímu pochopení buddhistické ikonografie. Ten trojúhelník se stává ze 3 úhlů, ze 3 rohů, obraz, text a rituál. A my si postupně projdeme všechny ty 3 rohy a řekneme si, proč jsou tak důležité. Budeme si povídat o konkrétním zobrazení santalového Buddhy a vlastně dříve, než si řekneme, co je to santalový Buddha, tak bude dobré si nadefinovat nebo určit 3 pojmy. Santalový Buddha, pekingský santalový Buddha a Zandanzhu. Říkáte santalový Buddha, je tedy ten Buddha ze dřeva? Ano, ta původní socha santalového Buddhy se tak jmenuje právě proto, že byla vytvořena ze dřeva, ze santalového dřeva a této soše se říká Udayanova socha. A Udayanova proč? Udayan byl její autor? Ne, autor je samozřejmě neznámý. Udayana byl král v severní Indii, který si nechal tu sochu vytvořit údajně za Buddhova života, čili ta socha by měla být stará zhruba 2,5 tisíce let. Ale samozřejmě, jak ta socha přesně vypadá, nevíme, protože se nedochovala. Druhý termín jste říkal pekingský santálový Buddha. Jaký je mezi ním rozdíl mezi santálovým a pekingským santálovým Buddhou? Prakticky by ten rozdíl neměl být žádný. Můžeme se podívat na obrázek. Je to typově ten samý Buddha, ta samá socha. Rozdíl je v tom, že pekingský santalový Buddha je konkrétní socha, která se objevila v Pekingu někdy v 10. století. A ta socha pobývala v Pekingu nebo se stěhovala z různých chrámů do chrámů a vydržela tam až do roku 1900. Můžeme se podívat na jednotlivé známé zobrazení. Například toto zobrazení je zobrazení té sochy a napravo i nalevo vidíme čínské znaky, které ve stručnosti shrnují historii pekingského santalového Buddhy. Čili Číňané rozuměli této soše tak, že je to ten původní santalový Buddha, který se posunul či přesunul, mimochodem 1500 let po svém vzniku se přesunul do Pekingu. Socha pekingského santalového Buddhy se nacházela v tomto chrámu, který byl ovšem zničen v roce 1900 během Bokserského povstání a žádná fotografie pekingského santalového Buddhy se nedochovala. Známe pouze jeho znázornění formou obrázku, kreseb a tak dále, nikoli fotograficky. Ten třetí termín, který jste říkal, byl jak? Ten třetí termín je Zandanzhu, což je buddhistská výslovnost Candanjovo, tibetsky vlastně santalový Buddha. A Zandanzhu je socha, která se nachází v současném Burjatsku. Tady vidíme na obrázku ještě černobílém a je to socha, jejíž fotografie se dochovaly ve velké množství, máme je k dispozici a koneckonců tu sochu můžeme spatřit i v Burjatsku. Tohle jsou ještě starší snímky a tady už máme současný stav, kde ta socha je umístěna. Čili Zandanzhu je burjatská forma pekingského santalového Buddhy. A je to tedy ta socha, která zmizela ve 20. století z Pekingu, nebo to není ona? To je samozřejmě správná badatelská otázka a na ní se nedá jednoduše odpovědět, protože někteří kolegové tvrdí, že je to ta socha, to znamená, že pekingský santalový Buddha je totožný se Zandanzhu a jiní zase říkají, že ne, že to je jiná socha, čili tu odpověď zatím ještě nemáme.